ať to hlavně není Sheldon, jak hraje na bonga. Prosím, ať to není Sheldon, jak hraje na bonga. Ahoj, Leonarde, líbí se ti bonga? Ani si netušil, že já mám bonga. Sheldone, jsou 3 hodiny ráno. 3 hodiny ráno je ideální čas na bonga. Já jsem spal. Leonard spí, když já hraju na bonga. Ne, to nespí. Leonard nespí, když já hraju na bonga. Bongo solo. Dost, nech toho, nech toho! Co to sakra je? Ahoj Penny, hádej co, Sheldon má bonga. Proč jsi koupil bonga? Richard Feynman hrál na bonga, chtěl jsem to zkusit taky. Richard Feynman byl slavný fyzik. Jsou 3 ráno, je mi fuk, jestli je Richard Feynman fialovej tajtrlik, co mi bydlí v zadku. Penny chtěla jenom říct, kdyby to byl fialovej skřítek. Penny totiž neumí užít konjunktiv. Sheldone, běž už spát, ráno musíš jít do práce. Možná ne. Možná už zítra založím bongo kapelu a vyrazíme na turné. Ne, počkej, je dohoda spolubydlících. Žádné folkové šlágry, lidovky ani holičská kvarteta po 10. hodině. Dohoda spolubydlících? Žertuješ? Žijeme ve světě chaosu. Dohoda spolubydlících. Kam pak to jdeš? Tam, kam mě hudba zavede, kotě. Hraju na bonga, když jdu ze schodů. Nikdy nehraj na bonga, když jdeš ze schodů. Byl se tu nad ránem s těmi bongy. Já blázen jsem si myslela, že mě přišel svádět hudbu. Chudák. Musel být vyčerpaný. Sheldon rád spí, když Leonard hraje na bonga! To si ale nezasloužil. Ne, zasloužil si to.